Dámy a pánové, Last Hero je zde. Opět vám přináším nějaký rady, možná rady, pro někoho rady, pro někoho otravu. Ten, kdo to zná, tak už to nemusí vidět, že? Ale tak, takový rady. A dneska se budu věnovat craftu. Jak vidíte, stojím v Fort Stirlingu a chtěl jsem vám něco předvíst. Ve Fort Stirlingu, když dáte enko, tak si můžete najít jakýkoliv kraftící cokoliv, co vlastně lidi, co mají pronajatý a co tam postavili. Teďkon já stojím, konkrétně stojím u železa, u slevárny železa a na té slevárně železa má nastavenou daň 18% ten typ. To znamená, že cokoliv, co tam vyrobíte, bude 18% dražší a těch 18% jde jemu do kapsy. Takže příklad. Třeba ten copper bar. Jo, ten je zadarmo vlastně. Copper bary jsou zadarmo. Ale teď už se to zvedá. Tady za jeden bronze bar, když ho tam u něj vyrobíte, mu zaplatíte 6 stříbrných. Za steel, za čtyřkový, už 13. Za jeden podotýkám. Uncommon 27 a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jo? To je jedna věc. A teď si určitě říkáte, proč bych měl něco vyrábět takhle ve městě, teď je to úplná hloupost. Platím někomu za něco, co si můžu postavit na ostrově a můžu to vyrábět na ostrově. Jenomže vy tady ve městě to vyrobíte a vrátí se vám 15% nákladů. Jo, takže příklad, já už se nemám co vyrábět teďkon, ale když budete chtít vyrobit 100 kopru, tak ho dostanete 15 zpátky. Jo, začíná to být zajímavý až od tisícovky a tak dále. Takže vždycky, vždycky, když budete vyrábět dvojkový materiál, jakýkoliv, to platí u jakýkoliv, vždycky ho běžte vyrábět do města. Vždycky. Protože vždycky dostanete 15% zpátky a nestojí vás to vůbec nic. Pak trojkový už nevyrábím nikdy ve městě, vyrábím co na ostrově. Na svým vlastním. Jakoby na svý vlastní výrobně. Jo? Další věc, která tady je, je fokus. Když máte premium, dostáváte ten fokus 10 000 denně. Ne najednou, ale postupně. Jo? Za 24 hodin 10 000. To znamená, já nevím, nějakých... kolik to vychází? 2400... No, to je jedno. Prostě dostanete nějaký fokus. Já to nechci počítat. Když ho použijete na jako tady zaškrtnete, jakoby na to crafting, tak se vám to zvedne o 30% nahoru. Jo? Ta resources rate vrácená. To znamená, že já tady to používám, když vyrábím, když bych vyráběl třeba fialový železo, tak to použiju. Jo? Protože když se mi půlka vrátí zpátky, to je velice dobrý. Jo? Nebo modrý titan. Na modrý titan to používám a na fialový titan zelený, ne, zelenýho je randál. Ale to je jedno. Jo, prostě vždycky se vám vrátí 45% použitýho materiálu, což je super, vyplatí se to. Jo? To samé platí u výrobců. U výrobců, tady. Tady je kovář. Zase daně, kolik vás to bude stát. Jo? Zase to začíná od trojky. Za tenhle meč, kdybych ho tady chtěl vyrobit, mu zaplatím 65 stříbrných. Jo, a tak to narůstá, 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 no to je kosa. A narůstá na pětkový kladivo, tady už vyrobíte za 325, ale zase, jo, když si chcete vyrobit jednu věc, jo, to se vyplatí, protože vy mu sice zaplatíte, já mu zaplatím, tady za kladivo mu zaplatím 325, ale vrátí se mi 15% surovin, jo, to... Prostě to plus jídlo, jo? Když vyrábíte cokoliv nad třetí úroveň, takže o čtyřky vejš, musíte zaplatit jídlo. Jo, to nemám žádný u sebe, ukážu za chvíli, až budu si vyrábět k sobě na ostrov věci, protože jsem strašný škrt a nechci nic vyhazovat. Jo, takže vy si vezmete jídlo, tady ho budete mít v inventáři, to přejdu za chvíli, vezmete ho a hodíte mu ho sem. A on za to dostane nějakou
Nutrition, kterou vlastně díky který on to může dělat ty věci 3+. Jo? Respektive 4 a plus. Samozřejmě on má nějaký favorite dish, kde mu to dá o 50% víc toho. O 50 víc tý nutrice. Tady těch budíků, za který vykraftíte. Tak, teď se přesuneme se na náš ostrov. Přesunuli jsme se na náš ostrov guildovní a můžeme začít vytvářet. Takže přišli jsme sem, tady je slévárna. Podíváme se na něj, má 120 ze food supply, má 1% 120 ze 795 000. Tak, já budu chtít vyrábět steel bary. A teď jsme u toho. Vidíte, že mi to vyrobí maximálně 120. Má 120 bodů, vyrobí to jenom 120 steel barů. Ale pozor, když bych chtěl vyrábět titanium bary, tak jich tu vyrobí už jenom 48. Jo? A tady ty velký to nevyrobí žádný, protože nemám žádný materiál. K tomu se dostanu za chvíli. Takže já ho nejdřív nakrmím. Takhle ho otevřem, tady klikne na ten obrázek. A tady mu dáme nějaký jídlo. 10 bude stačit. To je nějaký obyčejný salát, který dělá sejko. Tak, dali jsme mu jídlo a vyskočilo to na 740. Mrknem, jestli to stačí. Já myslím, že mi to asi stačit. Pak nebude. Tak, nejdřív uděláme všechen steel, který můžeme dělat. No, to bude chvíle trvat, tak já zatím teď budu mluvit o dalších věcech. Takže, to je všechen steel, který my můžeme dělat, tak ho uděláme. Sice resurs se nám nevrátí žádný, protože nejsme ve městě, ale to je jedno. Pak tu máte ostatní věci, které můžete vyrábět. Já teď nevím, jestli když na to kliknu, tak se to nezruší. No to je jedno. Máte tady takzvanou uncommon oru, rare oru a exception. No takže prostě zelená, modrá, fialová. Fialová nejlepší, modrá střední a zelená úplně obyčejná. Takže to jsou speciální rudy, které těžíte venku a kolem nich svítí kolečko. Já osobně zelenou jsem potkal milionkrát. Modrá už je víc jakoby taková jako vzácnější a fialovou jsem potkal jednu jedinkrát. Podotýkám jednu jedinkrát, no vlastně už dvakrát jsem ji potkal. Jo? Samozřejmě to může taky padnout z golemů, protože sice jsem ještě nikdy neviděl čtyřkový golemy, teď když o tom tak přemýšlím. Ale pětkový golemy jsem viděl a z pětkových golemů ta fialová padá. Neviděl jsem to, nepadla mě, ale viděl jsem na zemi zabitý golemy, který svítili fialově. Modrá je hodně vzácná, tý mám pár a hodlám si z toho pak udělat kladivo v budoucnu. Jo, takže tak. To se vyrábí takhle. Pak další možnost, tady u toho craftera, nebo respektive u té pece, je to, že si povýšíte. Transmutation. Můžete ze tří dvojkových uděláte jeden tin. Jo? Takže když přinesete tisícovku dvojkovýho, tak si z něj uděláte nějakých 333 trojkovýho. Ale pozor, tady už to navyšuje se. Abyste udělali jeden čtyřkovej, potřebujete 6 trojkovej. Pak samozřejmě můžete povyšovat i ty rudy sami o sobě. Za 6 000 si uděláte jednu modrou čtyřkovou. 12 000 už vás bude stát zelená čtyřková. A 24 000 vás bude stát jedna fialová. Ale pozor, vy na to vždycky potřebujete tu předchozí. Takže dohromady to vychází na, tady ty jsou 36, 42 tisíc, když budete chtít udělat jednu čtyřkovou fialovou rudu. A abyste ji mohli přitavit, tak potřebujete dvě fialové. Takže 80, nějakých 84 tisíc vás to bude stát osobně jeden ingot Iron Ore fialovýho. Takže to je masakr. Teď se dostáváme k zajímavějším věcem. Když budete chtít získat nějakou zelenou pětkovou, tak máte dvě možnosti. Recept 1
kdy použijete 9 zelených čtyřkových, abyste dostali jednu zelenou pětkovou. A nebo si zaplatíte 5300 a on vám vyrobí jednu zelenou. Jo? Takže to je docela v pohodě. Na modrou už si musíte zaplatit 10 000, takže to je 10 600, aby vám vyrobil a jednu tu zelenou, takže tady to bylo 5300, takže 15, 16 000, už stojí jedna modrá a 16 plus, takže to je 37, řekněme 38 000, vás už bude stát jedna fialová. No to ani není tak hrozný, když o tom tak přemýšlím. 38 tisíc, jo, počítej se mnou, 38 tisíc vás bude stát muť anebo 9 fialových želez, no to je nemožný. Takže 38 tisíc a když já bych si chtěl udělat fialový bar, tak mě to bude stát fialový železo, to je dobrý, a 3 ty. Takže 38 tisíc plus, teda krát 3, to je nějakých 90. No, 110, 115 tisíc, nějak tak to vychází, jestli se nemýlím. Cca. Vás bude stát jeden ingot, za předpokladu, že máte tenhle ten fialový železo. Fialový železo, jo. Takže je to lepší si to koupit. Takže to bychom měli. To je to transmute. To je důležitý. A my teďkon, ukážu vám takový fígl. Sejko mi uvařil salát, který podporuje crafting speed. Jo, takže já si ho sním. Tak, salát snědený. A vytvoříme si 154 barů. Což je málo. Musíme dát jídlo ještě, tak mu ještě dáme jídlo tady hochovi. A je mu jenom 3. Mě nažraný, to je hrozný. Tak. Tak, a vyrobíme si pětkový titan. To je 165 titanu. Craft. No, je to rychlejší, ale není to žádný zázrak. Takže. To je náš první. To byl náš první krok k tomu, aby jsme něco mohli. Tak a teď si probereme ten craft systém. V téhle hře je super, že všechno, co někdo vykraftí, nebo respektive to si můžete koupit v aukci, vykraftil člověk. Zde kladivo Crafted by Last.cz. To tam mají všechny předměty, co vykraftím já. Logicky, že ano. Jo, tady co třeba vola jsem si koupil od nějakého Korean barbecue. Koně mám od koho? Od nějakého Muga. Tady to mi vykraftil kolega Popelka. A tak dále bych mohl pokračovat. Tady to je od nějakého Tuga, tady to je od Galafa, tady to je taky shodou okolností od Galafa. To dělá nějaký Mughan. Tady to dělal někdo jiný a tady to dělal bůh ví kdo, toto ani není vidět. Takže. A teď to přijde. Otevřu vám Destiny Board. Najdu craft, to je po pravý straně. A já se soustředím na kladiva. Jo? Mám level 26, to znamená, že mi chybí 4 levely a budu moc craftit 6-kový kladiva. Když to máte na prvním levelu, můžete kraftit 4-kový kladiva. Těch potřebujete asi 2000. No, to jsem přehnal. Ne. Víc, potřebujete asi nějaký 3000 čtyřkovýho materiálu, abyste se dostali na pětkový kladiva. A na pětkových kladivách strávíte asi půlku života a potřebujete taky asi 2500 materiálu, jakoby ingotů hotových, abyste se dostali na šestkový. Já to jedu pomalu, protože stejně ještě nemůžu ani používat, jo, protože nechodím moc do dungu, jenom pořád kraftím a pořád těším, že mi to baví. Jo. Tady nám běží ten salát. Tak, a teď to přijde. Jdeme kraftit. Zaškrtneme si, ať můžeme vidět jenom to, co jdeme kraftit. Tak, a vytvoříme si jich 5. Tak, a teď přijde ten detail. Vy můžete vytvořit ty kladiva z lepšího materiálu. Jo, ale stojí to asi 24 těchto těch věcí. Samozřejmě pořád se vám vždycky se vám zvedne gráde a má na to vliv jakoby mastery bonus. Jo. A tady teď konec pojďte, jo. Fialový kladivo by mělo mít 113 damage, no, modrý má 108 a zelený má 101. Jo, a pak jsou tam další věci, které přidává další staty. Jo.
Prostě tak. Tak, a my jdeme craftit. To zavřem. A počkat. Jo, takhle. A vycraftíme jich teda pět. Těch kladí. A já vám totiž něco chci ukázat. Mám snědený salát a ten mi přidává to, že je větší pravděpodobnost na to, že se mi udělá lepší jakoby kvalita věci. Tak, a je to. Vytvořilo se to a vytvořilo se to pěkně na houby. Všimněte si tady vrchního okraje. Jo, nemá nic tady. Tohle kladivo má tohle kladivo má kvalitu normál. Tohle kvalitu good, jako dobrou. A už tady má takový nějaký jakýž šrámeček. Jo, pak je lepší kvalita, počkat. Good, to je taky good. Já mám nějakou, tady mám tohleto. To je outstanding, to je vlastně jakoby kvalita ještě před excellent, jestli se nemýlím. Jo, to je taky outstanding a good. A když tenhle ten rámeček vykraftíte a bude červený, tak řekněme, že jsem, že vykraftíte, teda červený, zlatý. Řekněme, že tadyto kladivo má zlatý rámeček. V ten okamžik to pětkový kladivo je stejně dobrý jako kvality normál šeskový kladivo. Když je to masterpiece, tady budete mít napsáno masterpiece, tady to bude zlatý a vyrovná se to šeskovýmu obyčejnému tomu kladivu. Tak, já jsem to vycraftil, dostal jsem nějakou fejmu, neměl jsem žádnou fejmu na tom levelu a teď mám 10 800 fejmy jsem za to dostal. Já jelikož chci to mít rychle, tak já si dám tady těch 15 learning pointů, těch vám přibude 20 denně, si použiju na level 26. A teď přijde ta sranda, že mám tady ty kladiva. Nevyrobil jsem žádný kladivo, který by mělo nějaký unikátní staty nebo něco, takže je to vlastně jedno. A vy je můžete vzít. A v téhle záložce, stady, je tam můžete dát. A ten kovář je rozebere a dá vám tolik experience, nebo respektive tolik fejmy ke všemu. Samozřejmě ještě můžete dát stady, jo, a to vám ještě přidá další 35%, což já nepotřebuju teď zrovna. Jo, ten fokus, ten se nechávajte na zalejvání polí. Tak já dám stady. Tak, naučili jsme se to, rovnou klikneme sem nahoru. A vidíte, a už jsem tady, a když bych měl, a já mám 9 bodů, tak já je tam dohodím. Tak a už jsem na 27. levelu. A takhle můžete pokračovat do nekonečna, nebo respektive do stovky. Jo, na 30 se vám odemknou 6-kový, na 60 7-kový a na 100 8-kový. Samozřejmě dostáváte ještě jakoby pasivní schopnosti k tomu, že máte jakoby méně fokusu na to spotřebujete, když budete chtít použít fokus na výrobu těch kladiv a ještě máte, že to zvyšuje kvalitu všech kladiv vyrobených, jo? Že mají větší damage. A to samý tady. Jo? Tady je to zase, že to snižuje fokus, zvyšuje to kladivo, zase tady to zvyšuje, když to craftíte a tak. Jo? Takže takhle. Takže to je craft věcí. Důležitý je sledovat, jakou kvalitu vám to vyrobilo. To myslím, že je úplně skvělý tady v té hře. Mají úplně perfektně vymyšlený. A vlastně tohleto, tenhle ten princip funguje úplně všude, u všech crafterů a všechno. Takže tak. Takže dámy a pánové, tohleto je craft systém. Jestli jsem na něco zapomněl, tak se omlouvám. Napište mi to pod video. Nechte nějaký koment nebo cokoliv. Kdybyste chtěli nějaký pětkový kladivo vyrobit, napište mi ve hře, já vám vyrobím pětkový kladivo. Zadarmo. A kdybyste náhodou chtěli do guildy, tak taky napište. Rádi přijmeme někoho, s kým bude sranda. Takže mějte se krásně a uvidíme se příště. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mě najít, tak zde je můj Facebook, můj Twitch, YouTube jasný a dvě videjka, na která je nutno se podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště.